Dobré odpoledne. Jak se tady setkáváme prakticky každý měsíc, už asi čtvrtý nebo pátý měsíc v řadě, tak tady řečníci hovoří o eurovalu, o změně fungování, o smlouvě o změně fungování Evropské unie, o finančním fiskálním paktu. A je vidět ve tvářích lidí, kteří se sešli na tomto náměstí, že už i tito lidé, kteří se o ten problém zajímají a jdou kvůli tomu na náměstí, že už tápou v tom, kolik těch vlastně změn a záchranných mechanismů je, jak spolu souvisí, jak souvisí s Evropskou unií a podobně. S tím, jak se to vrší, tak tomu krom lidí, kteří se o to zajímají, přestávají rozumět nejen média, ale také ti politici, kteří o tom rozhodují. A zároveň s tím se setkáváme s problémem, že už vynechávají naprosto jakoukoliv argumentaci, třeba i hloupou, pro svá rozhodnutí. Petr Nečas odjede do Bruselu, tam se rozhodne, že bude spolu s Velkou Británií hlasovat proti připojení České republiky do fiskálního paktu. Neřekne nám vlastně své důvody a zanedlouho v televizi řekne, že Česká republika by se k tomu fiskálnímu paktu mohla připojit přibližně za 2 roky. Já jsem nepochopil proč, protože jsem neslyšel jeho argumenty proti fiskálnímu paktu. Naše argumenty svobodných jsou naprosto jasné, proč nechceme být součástí. Jeho argumenty jsou neznámé a proto je taky neznámé, co se podle Petra Nečase za ty 2 roky změní, abychom se poté k tomu mohli připojit. Další podobné vyjádření, nevím, jestli jste to zachytili, bylo myslím o víkendu, kdy Petr Nečas se ohradil proti snaze usilovat o výjimku z eura. Tvrdil, že Česká republika k euru později přistoupí. Říkal, že není potřeba, aby takováto výjimka byla, protože čeští občané s přijetím eura souhlasili v referendu v roce 2003. To je zajímavý obrat, protože asi před půl rokem jsme slyšeli Petra Nečase hovořit o tom, že euro už asi nikdy nepřijmeme a že kdyby náhodou, tak o tom uděláme referendum. Takže ty obraty jsou velice rychlé a já jako příčinu toho všeho vidím tu snahu co nejvíce zesložitit ze strany Bruselu celý ten záchranný, takzvaný záchranný mechanismus, aby se už lidé ani nesnažili se v něm vyznat a aby politici už neměli ani nutkání to jakkoliv komentovat, jakkoliv argumentovat a mohli tak měnit názory, jak se jim zachce ze dne na den. A já pevně doufám, že těch posledních pár rozumných senátorů, kteří jsou odhodláni hlasovat proti změně smlouvy, v tom vytrvají a že ať už se toto bude hlasovat za měsíc, za 2 nebo zítra, že budou hlasovat proti. Děkuji.